8 převážně českých jezdců a jezdkyň dobré skóre, které znamenalo útok na vítězství. Na startu však ještě bylo několik adeptů a mezi nimi Lukáš Čechovič z Polska. Polští reiningoví jezdci si zdá se Česko skutečně oblíbili a rádi a často jezdí do příjemného prostředí ranče Happy Hour. Lukáš Čechovič je jezdec, kterého jsem měl možnost sledovat od skutečně velmi raného věku. On stále má možnost startovat i v mládežnických kategoriích NRHA, ale je vidět, jak zraje skutečně rok od roku, jsou jeho výkony lepší a lepší. A sem do Krakovan přivezl svou novou klisnu, která se jmenuje Just Another Little Step, a jak už jméno napovídá, je potomkem slavného Wimpy's Little Stepa. Tato klisna je pod sedlem, a to je skutečně velmi zajímavá informace, řádově půl roku. Ona dost dlouho takzvaně zrála na pastvinách, přesto se Lukášovi podařilo z ní dostat